Takže ahoj lidi, vítám vás u svého dalšího videa Proč? z League of Legends. Proč? No, lebo nemůžu jít za odbůl, víš? Samozřejmě, zase s ukecenejma lidma. No hned čudí, že takže tam mám vlastně zeda. Čeku. Head cleaner. To tu není. Už běžím. Zasadám já. Sometimes you gotta make you belong in a museum. You belong in a museum. You belong in a museum. If I want your opinion, I'll beat it out of you. They'll never know what hit them. In a museum. Chceš smajtleš? Ale jo. Bejdík. No takže Vohlík support. Je pravda. To bude hardcore trochu. No ani ne. Vohlík není support. Obyšám. Ještě uvidíš, co moje screenshoty, kamarád. Pojď, Vohlík naťahám. Jeeeeee! Musí být hity. Čau. Jaj. Zátočil, ne? Na čo vůbec ťaháš Vohlíka, ty vole? Tak aby si ho zabil. Aha, jasný. Ale tak, a čo si Lebo ja som Rambova sestra, ty vole. To není nesmrtelná postava. Tak ale na čo ťaháš supporta, ktorý je tank, ty vole? Nebuj sa, to ešte príde. Hej, preto teraz keď zobraš, tak to príde, ale ešte to aj odjde. Ďakujem, draž. Ja som prvo. Dobre farm, no, 5 miliónov to sa dá. Tak. Co? Dobre, z gola kľúče dáš. Čo dole inak to je? Nechceš robiť auto mechanické. By ťa nešiel obehnúť. Je spíš tvé, že Orion je strašne rýchle strácí manu. Proti Fizzovi to nevydrží moc dole. Je, ty koko zase nevšimu, já je povím, ne? Tak vidíš pink, ne? A však voláme do piči, to nevíš povedať. K čemu bych ti to měl říkat? Sleduj mapu. Tvoje pink přes celou mapu, ty ty to nevidíš. Chod tam nece se mnou ni lanternu jich hitovat, to se přijde, víš. Dobro, lidi, sorry, já měl jsem tu teď takovou velice záživnou hádku s tačkou, takže jako... Se na tu hru moc nesoustředím. Pojď. Vítuj ho. No. Čo sa to tam nechcel kliknúť? No tak, tak na ktorú, že... Ja si tak strašne tým ečkom si mňa Machavu Kongu, kde ti tam Jax? To ečko mi žere 90 money, to je dosť. Poď je. Netrafím. To je život. Ja som zobral jednu vardu, lebo som mal na viac peniaz. Potom tam dám ja. Mám ho aj vám. Bacha, jde tam Fizz. Poď sem, ať tu hodím tu lanternu. Podívej. Nieee. No dáme, bych. Ja som iný sniper, ty. A kde? Neviem, no, už je tu. Nie, počkaj, kľud.
Ty vůbec nehraš tak agresivně jako Míňo. Já nemám rád agresivnou hru. Potom nemáš killy a nemáš si feednutý. Ale někdo to třeba tak nemá, nemá rád, víš? Někdo se třeba rád drží. Tak, já rád farmím a potom mě škvrmám. Já se radši nafarmím a potom mě škvrmám. Tak já si nazbírám těch duchov aspoň. Mají bodko zavarděný? Myslím, že ne. A počkej. Nemám mámu. Počkej. Jdeme? No, jdou na, jdou na... Super, zomrem, čaute. A já jsem vás mal rád, tak nie. Pozor, jak jsi. Já jsem pasi úplně. Help. Pojď. Well played. Já nemám HP. Dobre. Utěkaj, hit, klidne, či čo si. Já farmím, hej. Ne, na čo si to šiel, brachu. Že bych neřejmě nezdr, když tam šel Fizz, že? Zdrhneš aspoň? Bežím. Je můj. Proč jsi se flashoval? Vy jste traje, ale... Ti vrajím, že... Sorry. Proč jsi tam chodil, ty vole? Vy trolíte jeden druhého. A vy to, čo si dal vulkaner, to je tu stěnu, na čo si tam vyšel? Čeku, ty musíš taky hlásit trochu dřív SS. Já jsem ho říkal, jak má vyšel z liny. Nebylo tě slyšet, ale. Zapomínám asi, že musím mačkat v tečku. Říká o tom, že mě nevěří. Já nevím, Tesco. Dal jsem mu jíba ječlo za flash. Myslím, že jsem taky nerad chodí. Dobré. Čau. Každopádně potřebuju gang na midu. No a potřebuju se nafarmit aspoň čestku. 4 jednotky od ty vole. Teď tam budem moct zjistit. No, nechcel bych jsem tvý za meč, tak jo, nafarmeme ho. Chodím tam tu vardu, hej? Bacha na Kongu. Vidím. Vidím na jeho skata. Nehej, tu to prosím. Re. Bacha, voli. Jo, to se cez lanternu portneš. Uvidíš. Musíš jít trochu blíž k němu. No, chod tam a hituju. To sorry, já nemám tolik APček, aby ho i zabil. Pěkně na to. Nemám vůbec prachy nic. Pojď sem. Dobra, mami! Nenech se hlavně kapitána nahitovat, opak hodí účko a zabije buď jedna nebo tak. To je pocár, neukáže s pobotou, které tu nápis. Pozor, Jax, pojdu asi dive. Já jsem ready. To jsem top. Hádž o něčko, keď tak. Na bot.
Jseš ready? Mhm. Chtěl by to vyžintku, mají tady vardu. Pojďme na kupič. Pojďme teraz běh báchaček. Tak lidi. Vrátil jsem si, že jsem to dal, jste se to... Ještě jsem prvním to. Kdybyste věděli, že my máme potom SS. To je zvlášť zbytečný, tak bylo to. Ale já jsem si hrál, že je SS. A říkám snad něco. Já lituju sám sebe, možná tak. Jde ti tam na topko Jax asi. Musím dát. Píše louko. Sorry, já jsem mrtvý, už nemám žádnou odpovědnost. Sorry, já mám ta velká creepa. Jsem se nedíval. S tím Wukongem tam rovnou vlétě, já tam vlítím hned za tebou. Já tam možná hodit ulti. Jsem čeká, že ho zabiješ. Máš ho viděl? Jsem ti chtěl nechat Fizza. On ho nechal od tebe. SS bot Caitlyn. Já mám SS Fizza. No ten je mrtvej. No proto je SS. No SS říká, že když je živej a není na line. Jo, jenže když do té line přišel a řekl jsem SS už předtím. Chodě a hit jo. Fuuu. Toho se nerozje, to je sáma. Jaký by se mohl valit do basic a tak. Prošel lampa. Pojď ho pačekovi. Ježíš mě zase zabije, teď to je jasný. Já nemůžu jít Zoriano proti Fizzovi, to je blbost. Pojď. O, pojď port. Nikasa! Zavadzal mi ty vole. Já jsem nebol na to kliknout, on tam stál, víš? Pojď si probu. Nepotřebuju. Ne, ne. Mám si ho. Mám Athénu. Wow, that's slow. That's slow. To je třeba být jedna ve dva. If you hit a wall, hit it hard. No, enemy to mám vůčku akorát. Ten Zed by mě zajímal, jak dlouho tam kempil. Je tam? Že já jsem si vůbec toho ránu bral, ty vole, když mě ani nebaví. Je! Jdou draka. Wukongu. Počkej, že tam hodím lanternu. Aby jsme toho draka viděli, já ho zkusím stealnout. Hoď tam vardu, vardu tam hoď. Lebo ta za chvilku zmizne. Čo robíte, čo robíte? Snažíme se je zabít. To je pěkná. Velice chválí od nás. Pomoc! No super, děkujem. Teraz se to hodí, no.
Oh, Koptane. Čo? Mě to odrátil, čo? Míňo. Míňo pušuje, Neružo. Tak, Neruž. Čo maxuješ za Orianu, kvě alebo ne? Já teď už to trolím. To není odpověď. Trolím to přes kvěčko. Aha. Tak já si těž maxujem kvěčko. Jenže maxovat kvěčko je často troll. Však lebo nemusíš... Tak keď si maxuješ Včko, musíš tam tu guličku hodit a dať Včko, abys dal do no, jenže když si maxuješ Qčko, tak se taky tou guličkou musíš trefit. Ne, musíš mít to Qčko. Když k tobě přiskočí, tak můžeš dát to Včko u sebe. To je taky pravda. Več, ano, ale... Máš se zabijem či 2 milionky. A navíc to Včko dává větší damage. Právě. Sice má větší cooldown, ale zase to dává takový damage. No, jako cooldown o... No, třikrát větší cooldown, 1,8 sekundy na kolečko, no. Jasné, zabijem ti 2 minionky, že? Já jsem nič nezabíral. Už tě to nepotřebuji. Nechaj mi tvé. Zber. Jedno. Už můžu jít běk. Měl jsi čas nakupit na Bokonga, dále? Tak kupuj oné tanky asi. Pozor, pozor, no, pojde ulti, pojde ulti. To ti nezobere teda. Alebo Sunfire Cape, či nohy. Ideš sem, Jardo? No. Mami. Bacha. Ten hajzl zrovna hodí Ečko. Bež, bež, ulti. Bacha, Jax. Jax za port, čekaj. Také spiknutie. Dobrá ulti. Utíkej, Foreste! A pritáhni ho, tak ne. No, by se přitáhl k němu, až by mě zabili. Dík. Kamu, to byl support. Ještě keby ten support si dal teraz double, tak ještě viac. Ještě by někdo pomáhal. Stačí, jako neumře, neumře. Tak to můžeme zabít. Kam nejdu. Zabil jsi tu Caitlyn? No. Je tam vám Fizz. Aj, bacha. Fizz. Tuto pojď za tu red. Rozbili nám tu redu. Rozbili nám tu redu a já teraz umřím. Vyvolá. Zetraš. Tam půl hodiny zabijte Fize, ty vole. Tomu nahnete šestí Fize. Potom se tak dopadne. Potěší, pentakill. Ty! Já se... Zapte Caitlynu. Ano, zapte Caitlynu, ty vole. Já tam chcípám a zapte Caitlynu. No, když do tebe šla právě, že ono. Do mě šel celou dobu, že... Caitlyna do tebe šla hned, jak tam přišel. Jo, myslíš, že Caitlyna něco ubere, bere tady Jax, ne Caitlyna, tyjo. To je těžké. Já vám povím, Ben, že vy naháňáte Fizza, a já ti po až 4 pas vyšli. Chcete? Já jsem šel v topu, já jsem ho nenaháňal. Doing this my way.
Co dáme ho? Ne. Či zdrhne, prosím tě. Já mám účko. No a? Odskočíš. Ty máš účko? Já ne, prosím tě, nejsem debel, aby dával účko, když on bude skákat. Jak. Pěkně. Máš ho míňo? Pošportni se. Škoda, netrafil jsem ho ultimu. Sorry bro, červená. Jo, už jsem dal času. Ježiši, Maria, tady vzadu je. A čo tam tu lanternu hádžem? A nič. Hej. Jo, jo, jo. Tam? Kde si? Uši. Pomoc, pomoc, pomoc. Zdraj. To je dobrý flash. Utekajte. Bože môj. Jedna! Veď už som malečko, nie! Kapitáne, zdrahej, čeku ty taky. Ček. The Duke! No, to neviem, či by som zrovna robila. To si neviem bol dobrý napad, čo vy na to? Asi? Někdo tu ty. Já jsem zabil blbinu. Zába. Bež mi ho, bež. Bež mi ho. Sendu je multi. Ne, chodce zpět, chodce zpět, chodce zpět, to je zbytečné. Ty vole. Do více půl vás tam, bacha mi ho. O. Co zabi, pojď. Dobra. Lol, that no, tak čeku. To si čeku nemuzal. Tak ale on ti dal štít a zabilo ta kulička. No právě, ta kulička ho zabila. Čekaj, tak uzdala. Ty o to ještě ani nevím, že to dává přes štít. Ty vole, další věc to nevím, Mariáně. Joj, pušu mi jenom topka. Ezi, chceš Redko? Tak určitě. Drak. Dík. No. Jo, jdem Drako. Počkejte na mě, když tam došli, ne? Tam mají bez takvardu. Ok. Kill him fast. Nope. Počkejte, počkejte, počkejte. Vy jste trotli. Okay. Ty buzerám. I'm doing this my way. My own backup.
Ale jsi nám byl těma v parmě. Jsi nám byl, ne? Bylo by to, to vaše bodko pěkně. Jem. Já bych se mohl stěhnul. Jenom stěhnul, nech tam dušičky. Počkej na mě. Nech tam dušičky. Jasno. Damage. Well played. Laker. Profik. Měl štěstí, že do něj šla ještě tareta. Ty. Ale prosím tě. Prosím tě. To bylo takticky vypočítané. Jo. A kurva. Kde? No, máte to nebo. Musíš mi stilnout toho velkého, ty jsi ničavý, Simu. Já potřebuji prostě peněžky, až. Já vlastně já už nepotřebuji, já toho mám veľa. Jsem tu. Já mám 10 minut, no chápuš. Pojďte na, jo, vy tam pusíte bodka. Já mám vůbec zároveň. Pusíte rychle bodka, pojďte mi. Uvej. No pustíte to, já potřebuji penaze. Počkej, si tu hodím lantern, potřebuji penaze. Pojď ku mně. No, to bylo originál. Jako, hoď tam kouli. Fuj. Nehač nic, prosím tě, nechaj to tam, kde to máš. Na něj se večko. Ten nakupil ty vole 9 vard. Nikdy. Sakra. Hoď mi vardu, hoď mi vardu. Už nepotřebuješ. Ježišmarja. Jen tak, já nevím. Nás vyzucha oboh, kamo. Jdu tam víc lidí. No, to jsem ale bychom jistí. Očkajte na mě. Ty přerostla já, přísero. Tak kurva, tak se hra, tak se hra. To byla ulti. Od Deza. Od koho? Od koho? Dobrá hra. Dobrá hra, píšeš bílá. Trochu fail. Dáme ještě jedině. Cože? Ale jo. Určitě. Loučím se s vámi od dalšího videa. Bude teplá jak aň. Na mi, teda baj, tam ani nepředpokládal, že natočím, ale... Že jsem jí zkusit po dlouhý době. Začení. Takže tak. Tu jsme není taky zohratější. Za chvilku jsem tu. No tak uvidíme se u dalšího videa, jestli mě slyšíte. Nevím. A zatím zdar.